Já natáčím, holka. Já bych na hodně uměl, to mě vyfotíš uměl sundou. Já tě nepotím, a já natáčím. Ne. Ne, Ivčo. Kravička moje, yes. Oni. Nauka. Kráva jedna. Máme krávu tady, krávu jedna, krávu dvě, krávu tři. Krávu čtyři, kráva čtyři, co? Co říkáte? Jsem mluvila za matroš, jo? Bys chtěl vědět. Kráva 3. Kráva 1, kráva 2, kráva 3, kráska. Ty budeš psycholožit. Tak v tom případě já budu třeba intebilní mental. Jsi zprava, holka. Já vím. Hej, holka, dneska mě nikdo nedosere, teda. Jak ti nemějte nevíc matuštek. Se vám tady já mám ráno. Jo. Ne, prostě, já tak chci vám taky poslechnout. Ne, to jde na YouTubeko prostě. Ne. Já tě mám taky ráda, protože jsi moje kráva jedna. Já mám naši muži. Toto je naše kráva maminka, kráva tatínek a dcery. Neschovávaj se za tím sešitem. Kokosče! Moje kráva! Ty vole, nechšukej! Já vím, že ty firmě. No. Ano. Řekni nám k rozhovoru, nech to dej to pryč. Že Filipek je... Tak se doví. Davide, Zapni to, prosím. Ne?